Dámy a pánové, vítejte zpět u hry FIFA 18. Máme tu pátou epizodu, ještě vám děkuji za vaše podpory v předchozích videích a máme tu pátý zápas. Mám pro vás malou novinku a to, že jsem vypnul komentátora a oba dva komentátory, že abych do toho mluvím já, tak aby ještě nemluvili do toho oni. Takže taková malá změna. A ještě chci vám říct, že můžete napsat do komentářů, jakou ligu mám příště zahrát, až tuhle anglickou Premier League dohraju a za jaký tým. Hlavně mi tam prosím vás nedávejte nějaké v té lize třeba známý jako je Španělsko, Francie a tak dále. Tam jsou dobrý týmy. Nemusíte mi dávat ty nejlepší, můžete mi dát jakýkoliv chcete. Podle toho, kolik hlasů bude, když bude, napíšete jenom jeden z vás komentář, tenhle ten tým, tak si ho bohužel vezmu, takže doufám, že jich napíšete víc, abych mohl losovat. Ha! Jdeme na to. Takže tabulku jsme si řekli minule. Máme tu i střelce z Watfordu. Koukneme, kdo je první vůbec, je tam z Watfordu Holebas. Keane je tam z Tottenhamu, Lancaster, Chelsea. Jo. Manchester Ibrahimovic má dvě branky, takže Watford tam má tři. Ještě z Chelsea, Lancaster a Tottenham mají tři branky, jinak hodně fotbalistů má po dvou brankách, to znamená i Lukaku je tam, takže super. A jiný z Manchester United tam asi nebude, takže to nevadí. No a my se vrhneme teda na zápas, nebudeme to zdržovat. Čeká nás za dalších 90 minut plus nastavení. Takže jsem zvědavý, proti komu budeme tentokrát hrát a jestli tabulka se změní, ani ne. Jo, změnila se, OK. Takže neděle 17. září 2017 hrajeme doma proti Evertonu. Everton je venku a my jsme spadli na sedmou příčku. Manchester City 12 bodů, to znamená, musíme zabrat to o 4 body. A Leicester Stoke City po 11 bodech, takže tam je to velmi nabitý, takže musíme teďka porazit Everton, aby jsme se dostali zpátky nahoru do tabulky. Tak hrajeme doma, tak měli bychom zapnout, ukázat, že jsme dobrý a nenechat, nesmíme nechat, aby útočili. Musíme bránit a hlavně střílet branky, ty jsou nejdůležitější, protože ty branky nám vlastně zajistí tři body. Takže pěkný střely dávám, ale jdeme na to. Tak je to tady, dámy a pánové, vítám vás na Old Trafford. Manchester United hraje doma proti Evertonu a dneska to bude velmi napínavý. Fanoušci, jako vždy. Bude tam narváno, plný stadion. Já se ještě podívám, jestli jsem to vypl dobře a správně. Tak, naše obránci, Valencia, Blind Jones a tady záloha Pogba, Matic, pak Mata, Ibrahimovic a Rashford. Další záloha Alá, Lukaku, útočník jediný. Takže vypadá to, že je to dobře, komentátor tam není, jenom na začátku. Byl jenom hlasatel, který hlásil a přivítal týmy a ještě jmenoval jména. Pozor tady na tohohle útočníka, nebo na dva útočníky, máme tam Nis a Sandro. To budou trošku dva dobrý hráči, takže musíme hlavně bránit. A Dogi snad udělá nějaký zákroky. Je hezky, neprší. Manchester na Old Trafford je krásně, svítí sluníčko. Golman vlastně Evertonu má sluníčko, takže bude mít problémy. Takže máme výhodu teďka, tenhle ten počas, měli bychom to využít. Ano, a je to teď, dámy a pánové, takže hned Sandro má
balón. Pozor, teďka se snaží pokoušet útočit, ale výborně teďka zastavil evertonského hráče. Tady Valencia. Valencia může v klidu, má čas. Na druhé straně vidí Blinda. Blind. A Bacha přišel o balón. Tohle by neměl Blind dělat, měl by radši nahrát. Takhle přijde o balón, to není moc dobrý, protože takhle bývají gólové situace. A pozor, tady. A škoda. Pozor, je to obrovská šance, střela. Pohoda na branku, takže Dugi nemusel zasahovat. Podívejte na to, krásnou pozici, ale tohle, tyhle ty góly se dávají z takovéhle pozice, je to škoda. Dugi rozehrává na krátko. Tady Blind. Tady Blind může dopředu. Na druhé straně vidí Matu. A Mata prohrál souboj o balon. Hlavičkovském souboji. Ibrahimovi se snaží a pozor, tady Chandler Barclay. Výborně. Kam může Rashford dopředu. A Rashford dával do běhu, ale na hovno. Jsem to docela posral teďka. Musím se víc snažit. Pozor, teďka. A nevybojoval jsem balon. Teďka má možnost zase vystřelit, ale dobře. Blokovaná přihrávka. Rashford. Tady je Lukaku. A nevyšla přihrávka lobem, ale škoda. Mohlo to být určitě nějaký útok. Martina. Martina stále běží dopředu. Nahrává Sandrovi. Sandro snažil se nadat Niasovi, ale tam výborně Manchester United obrana krásně zasahuje. Teďka nějak obou týmům to nějak nejde, furt oba dva týmy ztrácí balon, moc střel nebylo. Výborně, teďka Valencia. Valencia to může táhnout dopředu a tam nabíhá Lukaku, ale ten je moc blbě postavený. Lukaku, pěkná střela, dorážka, je to gol. Výborně, teďka Lukaku vystřelil hned z voleje a jak jste mohli vidět, střelil branku asi Rashford. Podíváme se, jestli to byl teda on. Krásná dorážka. Jo, je to Rashford, ano. S číslem 19. Takže Manchester United vede doma 1-0 nad Evertonem. Tohle byla chyba Martina, to on ten obránce ho tam nechal dokopnout balon. Ale jsem rád, že Rashford tam ještě stihl doběhnout, že prostě to tam dorazil. Že máme konečně první jednu gólovou situaci. Pěknou docela. Pěkný centr od Valencie. Valencia znova. Matic. Znova Valencia, tady Ibrahimovic. Ano, ponechaná výhoda. Ten balon úplně letěl někam jinam, tak nevím, co tam dělali hráči Manchesteru. Ale Bacha tady nic. Dobře, Pogba výborně. Teďka to Pogba může táhnout dopředu. Pěkná přihrávka. Na druhé straně je Rashford. Rashford se snažil přehrát hlavičkou, ale už to nestihnou. Bude tu první out pro Everton. Oh, dobře zblokovaný centr. Výborná přihrávka od golmana Dugi. A teďka může Ibrahimovic. Ale zastavil se, zpomalil protiútok rychlej. Na druhé straně Rashford a teďka mu tam nabíhá Blind. Starý Blind. A byl zastaven obráncem. Šendelinem. A Šendelin myslím, že hrál za Manchester, jestli tak vzpomínám. Jagielka. Keane, Jagielka, Chandelin, Martina. Martina hrává Funes Orovi, Baines, McCarthy. Výborně Valencia teďka. O, tohle byl faul. Ale na žlutou kartu to asi nevypadá. Ale bylo to prasácké, to rozhodně.
Máme tu 31. minutu, která nám se za chvilku blíží. Valencia bude pěkně kopat, jo, pěkně nepovedený centr nikam do prdele, ale nevadí, nevadí. Tak Southampton a Manchester United, takže hrajeme v Marine Stadium 23. září, takže se těším na tenhle ten tým, který bude hrát proti nám. Ten, tam bude docela napínavý zase, jako jsme hráli teďka ve čtvrtém zápase, tam bylo 2-2, takže se Stoke City. Bude určitě něco podobného, takže musím se na to připravit hlavně a snažit se hrát o bacha na fauly. Pěkný centr. Wow. Zase golman nemusel zasahovat, takže Klídios. Trenér už neví, jaký má říct. Hrajte do prdele, kluci. Hrajete jak malí děti. De Gier bude rozehrávat, ano. Jones, Pogba. Rashford stihne, nestihnul to. Tady je Sandro, bacha na něho. Offside. Takže Dugi vykopává, odkopává od branky, ale nepřesný centr. Barclay, Chandelin, Martina. Stále Martina. A je tu penalta, dámy a pánové. Jones fauloval. Kurňa. A já chytám. Výborně, já jsem to chytil, to nevím, co to bylo za střelu teda. Nějaká nepovedená. Teď může Valencia. Mata. Tady je Lukaku. Jo, nechal si balon proniknout přes nohu, že nestačil chytit, uteklo mu to. Uteklo mu balon, musí ho víc chytat. Jaj, Ibrahimovič tam teďka udělal obrovskou chybu. Měla by hned velká hned rychlá přihrávka, ale takhle to nechat. Ano, máme tu další out. Tentokrát to bude pro Manchester United, aha, takže super. Po dlouhé době taky házíme out, hazujeme. Tady je Pogba. Ibrahimovič. Matič a jeho střela z dálky. Everton hraje s Bournemouthem, no. Že Manchester United vede stále 1-0. Bohužel Everton měl proměnit penaltu, ale neproměnil. Tři minuty nastavuje rozhodčí. Bacha na další protiútok, teďka má obrovskou šanci. Stihne to ještě. Nestihne, bude to asi centrovat. Opatrně na další, ale není další penalta. Krásně teďka. Pozor na hlavičku a je to 1-1, dámy a pánové. Nastaveném čase, pěkný centr, našel tam volného hráče, nebo spíš byli tam oba dva. Martina, co udělal tu chybu minule, že dokázal Rashford střelit branku. A teďka Martina to vrací zpátky, tu chybu, co on udělal. Bude konec prvního poločasu, jak se Manchester rozehraje. A je to tady.
Tak, to byla krátká rekapitulace neboli ukázka a gól 1-1, střely vede Everton 4-3, střely na bránu 2-1 vede Manchester. Držení míče vede Everton 56% ku 44%, obranné zákroky 3-1 vede Manchester United, fauly 1-1, žluté karty, červené karty, zranění a 0-0 po nule. Offside vede Everton 1-0, takže paráda. Rohové kopy 0-0. Přesnost střel 66% má Manchester United a Everton 25%. A přesnost přihrávek 82% má Manchester United a 91% má Everton. Takže v ničem jsme lepší, v ničem ne. Musíme zabrat a zkusíme teďka to trošku ten druhý poločas vylepšit a snad další branky střelit aspoň dvě nebo jednu. Ale když střelím jednu, tak oni jsou schopni právě to srovnat, že rozhodčí odpískal druhý poločas, dámy a pánové, a jdeme na to. Blind, Rashford, střelec první branky v dnešním zápase, Bacha, Nice, to stále Nice, Baines, McCarthy, Bees, Nice, teďka si s náma hodně pohráli, jo. Yeah. Kam už je Blind, táhnout balon dopředu, Rashford, výborný centr, ale tam hlavičkou bohužel nepřihrál. Bacha, další protiútok, Beans. Pěkná přihrávka, krásná střela, ale vedle branky. Další nepřesná střela. Bailey, Valencia hezky přihrává na Blinda, Rashford, pěkný centr s duchem, ale tam škoda, že to nevybojoval Ibrahimovic. Máme out, budeme hazovat. O, co to bylo za přihrávku? Barkley, Nice, Barkley, výborně, teďka Pogba, Mata. Škoda. 62. minuta. Mrkneme pak na střídání, jak to vypadá s mým týmem, jestli vůbec radši některý můžou, který nemůžou. A tohle byl faul, to asi vypadá na žlutou kartu. McCarthy s číslem 16 odchází a půjde do hry s číslem 20 Claisson. To vypadá na fín, nějaký extra fín. Jasně, blondiák. Tak a teďka se mrkneme my jako na můj tým, jak se tady vypadá, takže Rashford střelil branku, a když Ibrahimovic už nemůže, tam bych dal teda takhle Martiala za Rashforda, ne, za Matu dáme. A Herrera nevím, možná ho dám potom, uvidím. Mkhitaryan a Martial do hry a odcházel teda Mata a Ibrahimovic. To obrovská chyba teďka, wow.
Pěkná střela, ten Barclay nám tady docela zahřívá pěkně pod kotlem, ale uf, ty kráso. Tak všichni dopředu, táhněte do prdele. Bude velký výkop od brány. Mkhitaryan. O, přihrávka do Bivola, nevyšlo to na Lukaku. Tady máme střídajícího hráče, Klarsena, nebo Klasena, Klaysen. Výborně. Mkhitaryan jeho střela, mimo vedle branky, vedle tyče, ale dost velký kus. To asi není jeho pravá noha, levačka. Mhm. Asi umí střelit pravačkou, takže mu to nesedlo. Škoda, že ta hlavička teďka, my jsme to nevyhráli. Pozor, Jones. Jones to táhne dopředu. Rashford. Škoda. Sedmdesátá pátá minuta, dámy a pánové, stále 1-1. Že by byla další remíza, to se mi právě nechce. To pro mě není moc dobré. Baines. O. Stávej, vole. Kurňa, on to nespracuje, ten kokot. Výborně. Krásná přidávka Rashfordovi. Rashford střílí a je to tam 2-1, dámy a pánové. Jo. Střelec, který dal na začátku prvním poločase branku, dává i teďka ve druhém poločase a zpátky dostává do vedení Manchester United. Krásný gol, takový pomalej pomalá střela po zemi, taková skákavá, ale golman nedošáh. Dobře. Výborně. Abychom to měli mohli, nebo můžeme to, mohli bychom to udržet spíš. Protože oni budou tlačit teďka, jak zběsilí. A nebo zvýšíme náskok. A střídání odchází s číslem 15 Martina a přichází do hry s číslem 23 Coleman. Teďka hlavně bránit. Máme tu 81. minutu. Manchester má balón. Může krásně dopředu. Pěkný pás. Pozor Martial. Martial bude střílet. Mohlo to být center, ale Joel teďka výborně zachránil tým Everton. Alespoň rohový kop. Výborný rohovej kop, golman, výborně teďka. Krásný zákrak je Robles. Pozor Valencia. Rychlej protiútok. Musíme se vrátit všichni. Bude center. Dobře, golman. Škoda, nevyšla ta klička. Krásný odchop. Tady je Lukaku. A je to 3-1, dámy a pánové. Manchester United zvyšuje náskok o dvě branky. A zase Rashford má dneska hat-trick.
Až branka se nám nadzvedla. Paráda, 3 body doma, krása. 90. minutě. Tři minuty nastavil rozhodčí, takže za chvilku bude pískat. A je to tady. Konec. Manchester United vítězí 3-1 nad Evertonem doma. Tak tahle ta byla delší jasný celého zápasu a jak je to tady, takže 9-8 vyhrál Manchester na střely, střely na branku 6-2 vyhrál zase Manchester, držení míče 45 ku 55%, obrané zákroky 5-4 Everton, fauly 2-1 Manchester United, by se měl hodně krotit s těma faulama, aby prostě nefauloval a nepadaly žluté a červené karty. Rové kopy 1-0 pro Manchester United, přesto střel 66 ku 25 a přesto střelák 83 ku 90, takže i tak jsme trošku lepší než Everton, ale Everton zase měl hodně střel, ale škoda, že nešli, nebyli přesní, možná by to bylo vyrovnané, takže to možná jim to zkazilo asi tohle. A Manchester City 12 bodů a Manchester United 11 bodů, takže tady bychom mohli se dostat před Manchester City, pokud teda je porazíme, až budeme hrát proti ním. A Leicester a Stoke City, ty se drží fakt za mnou, tyjo, to je hrůza. A Everton je až tamhle 4 body, až dole, takže 18. Wow, může spadnout níž do nižší ligy, ale uvidíme. Tak jo, dámy a pánové, nezapomeňte dát like, odběr a sdělit to vašim přátelům. Děkuji moc, že jste mohli koukat na další epizodu FIFA 18, že jste si to užili. Nezapomeňte napsat, jakou ligu si vám zahrát příště a jaký tým hlavně to bude. A nezapomeňte mě naladit na YouTube zase kanál Abaddon.cz neboli na Twitchi, všechno bude to mít v popisku videa, nebo to najdete vlastně na mém kanále na mém Abaddon.cz. Tam máte odkaz přímo. No a pro dnešek to bude teda všechno, já se s váma loučím a příštího videa neboli let's play se mějte, na viděnou, naslyšenou, čau čau, čau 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 čau.